Takže zdárek lidi, vítám vás u dalšího videa u Peugeota. A od té doby, co jsem to přitáhl ke mně, tak se na tom maká. Makám na tom dennodenně, když je čas. No, motor je hotový, to se omlouvám, že jsem vám z toho neudělal video. Ale máme to nafocený, takže z toho budu aspoň fotky. Jsem nějaký tmavý. Dávám k tomu fotky a Peugeot pokračuje takhle. Bez blatníku. Nárazník připravený na sundání. Levý blatník připravený na sundání. Postupně se brousí kapota. Jo, je to takový nějaký ještě pofidérní. Tak blatník už mám obroušený. V autě mám nový nárazník. Zadní. Delší, větší, lepší. Připravený na barvu jenom na přebroušení. No a já dobrou si dál. No a pak se vám nějak vozu. Takže čusík lidi zatím, mějte se.